Cześć, Wizard. Ja i Wiziu, bumam. Na Lugoda jsem silný, ne? Ty vás zabiju ještě. Ten stůl je nějak dlouho. OK. Střískal jsem ho. Jako hovado. S tím pingem jako jsem se trošku bál, vole, zase no. No. To není vůbec špatné. Nic si nezapnul poťák ani ten hňup. No jinak tady jde vidět ten lag day, no, skipnutý docela. Ale jako má as, vole, koženou. Nádherný. Je tady třeba milion minionů, no, takže... To zabije, ne? OK, co dělá? Paráda. A, počkej, ho má redku, aha. Si pušnu tady tu wave a jdu do no už. Já manu. Co jak to veme mnou? Malej Sunfire, Bamis Cinder. V funguje podobně jako IDLI V. Takže to mám jako držet vždycky, jo. Já se to vždycky jenom zmáčku jako jednou. Počkej. Aha. Tak to je ono. To jsem doteď ještě takhle nepoužil, no. To je nešílený, ne? To můžu rovnou ultnout asi tady. To je trochu jako magor, ne? Že to mě takhle vskočí. Se nemá úplně jako odčepicí, jak se říká. Takže když udělám tohle, tak jakoby dashnu a asi knockbacknu lidi, nějak. Jsi ty zmrde. On je docela idiot, no. Co si budem povídat, on přijde na linku, Ečkne do mě, nebo Včkne do mě. A prostě se nechá zabít, nebo co no. Skurvenej PBS tu nule je delší, protože... OK, tak to mě jednou kapnulo docela dobře, neříkám. PBS tu je delší, protože máš ještě delay k tomu, vole. Kurevsky. Jo. Je to docela bot, ne? Tady ten týpeček po mi přijde. A já ho stejně nemůžu zabít, no. Že už nemám manu. OK, kdyby mě sežral, tak je po mně, že? Ale je to hňupost, no. Takhle může být, ne? Asi. Ale to teda blokuje damage, když se držíme, jo. Asi, hádám. Když před sebou drží shield jako kráva. Nebo co to tam má. Počkej, jak to vypadá. Má před sebou shield, no. Defensively for 1 second becoming unstoppable and reducing incoming damage by 39%, no. Take? Tak jo, tak já mám taky take. Ale nepůjdu tam, no, úplně. To je dobře nemocný ten Kenče. Zase udělal to stejný prostě. A? OK, tři lidi no. Yikes. Tak to asi nedám úplně no, tři. Nevadí. Pěkný animace to má. Jo, asi jo. Jako držel mě v tom sežrání dlouho no. 5 sekund kontroluje docela dlouhá porcička. Měl bych si začít asi vardit, no. Já si taky jenkuji občas. Co dělá jako? Co dělá zase, žu? Že tady dosvětlit, co dělá? Ona je na procházce? V lolku jsem chceš projít prostě, no. Jsem, vole, měl malt, že? Kdyby jde, vole, taxovat lineu. Protože to Erko nemůžeš aktivovat jen tak, kdyby si prostě změnil formu. A tu damageovací. Třeba dá volet ti damage do turety, když jsi sám na to půjčce.
Akorát se, kdyby se jako jen tak proměnil z tanka, vole, na, vole, v Tryndamera, který dává IKčko turetem, tak to asi nebylo balance úplně. Ale s demolišem, až dobrou pecku, no. Jak to olížeš? Tož jak? Já mu poměl furt jde, ne? Ty šílený. Jdi se na ně. Chceš lízat? Já jí vyjížu, Jako nějak moc skillu v tom, co jsem udělal, nebylo už, takže. Jenom jsem prostě docela silný, no. Tam Genji slabý jako kot. Senna teda jako nějaký itemy už má, ale taky je spíš, takže jsem jí celý káčku. Kolik mám AD? No jenom 108. Já mám plus 5 AD. Na tohle čempa se nestaví jako AD, no. Ale šel bych asi Merkurky, no. Mají docela dost AP, nevím, že může mít asi tohle zase, no. Tak. Pajky AFK, proč je tady na tom skrvu pokaždé někdo AFK? Jak čážuješ to V, tak si unstoppable při tom přesunu. Jako když dám tohle, tak jsem unstoppable, jo? Hustý. To jsem tam vlastně využil v tom fightu, že? Tak nějak tady. Když jsem tam čážoval to V, když na mě skákl Maokai. Ale nevím, jestli jsem to blokl nebo ne už. Dívej se na toho Magora prostě, jo? Aha. Dobré, jo. Zase to nebyla prostě plnohodnotná hra, no, tady prostě furt někdo leavuje na tom PB nebo pakuje nebo něco. 14k damage jsem dal, se dá, no. Velvet, 3700 damage. Čau, miluju čokoládový péra, to jsem rád, no. Tak to bys měl mít rád i Xanteo péro. A Xanteo péro bude mít rád do tebe, protože je, řekněme, tak trošku jinak orientovaný. Kdo má Mundo HP? 748, má o 60 HP víc než já. No, ale tenhle ten champ by měl být dobrý do tanku, jsem slyšel, no. A můžu divenout, ne asi? Já nemám vůbec manu. Ale bude mi stačit asi kvečko a ignite jenom. Já se nemůžu jako hejbat nějak s těma lagama, mu přijde. Umře, že jo? No to... To je dobrý, jo. Ježišmarja. Flash na mě? Nemá flash. OK. Tak aspoň takhle, no. Tyve, jak jsi to přežil ten Mundo? Já jsem vůbec nemohl zabít, ne? Nebo když se ta postavička hejbe strašně pomalu, vole, tady. Když se klikneš a dívej, jak pozdě se tam jakoby otočí ta postava. 120 ping je mega, no. Ty vole, konečně vidím tu sílu toho. No a Airko vlastně dělá to, že jak ho hodíš, vole, tak jak ho hodíš přes tu zítku, tak ona ti to dá jakoby všechny tvoje tanky staty to převede do damage. Ztratí 45% max HPček, 65% bonus armoru, 65% resistu, ale dá ti to AD a Omni Vamp. A trochu ti to pozemní ability, aby dávali asi víc damage, no. Takže on, ty ho vlastně musíš jít tanka, vole. Ale jakmile zaužíš, tak seš, vole, bruiser. Ale seš zase víc squishy, no. Že někdy se možná jako nevyplatí úplně ultit. A někdo byl za mnou, myslím, že. Dobré. Už mě nešel ten fist, on se šel schovat tady do buše, ne za mě. Má je full tank, bych to jel. Asi tu counter tu bych šel večka. To je podle mě dobrá. Ty už jakoby dáváš nějaký spely, to kvečko máš furt. Takže můžeš prokovat ten slow. To, co mi tady doporučují, podle mě je dobrý. My jsme zase ve čtyřech. Jenom offkuje Vlad. Kolik tady mám těch surrenderů, vole? Dva po sobě. Tvoje každou hru je buď to někdo AFK, nebo absolutně, vole, intí jak hovado. Tím to vypadá s tou gauntletou docela solidně, no. To je, vole, jako... Moc jsem mu nechtěl umřít, no.
Ale jo, je to dobrý do tanku, kámo, je to counter na tanky v podstatě, jo. Zdá se mi. A už vyšel i Xanteho lore, takže možná i nějaký vole lore video bych mohl udělat to. A ta Extech mapa vypadá docela hezky, víš se. To tady jakýsi slizy divný. To je prostě jak ze zaunu, no. To je hezký. Příjemná změna. Máš takový jako pocit, že ta hra je fresh docela. Ah, skoro jsem ho měl. Skoro, že to je 10-2 Draven, který má už 4 itemy, no já mám jeden. A ještě tenhle Renatu vedle sebe, která mu dala buff, no. Ale jako skoro jsem ho měl, že? Akšan je takovej nezapamatovatelný, řekněme. Ty pičo. Ale dobrý, no, dal jsem si v podstatě pro Chem Gauntlety double kill. To vypadalo dobře. Nemohu nějak se k němu dostat. To flashlo? Tak. Ale já nevím, jestli tenhle fight vyhrávám úplně. Tak si zruším R-ko. Ok, dobrý. On jak za R-ku věš, tak se skryší prostě, no. Ale můžeš si to zrušit hnedka. To je dobrý. Nemusíš být squishy nuceně. Já jako hraju tady trochu degeni, no, jako co si budem. Většinou tady jsou lidi docela low elo. Všichni tady mají prostě 120 až 200 ping, takže jsou tady degešáci, no. Když se můžeš s tímhle champem dělat, můžeš prostě přijít ze zadu k ním. A normálně ho hodit ke svýmu týmu, že jo. Hele, třeba takhle. Hodím klukce. Byl tady master, no. Ale vidíte? To může fungovat jako Lee Sin, ten champ. Když ty oběhneš enemy team vzadu, hodíš to třeba Dravena ke svýmu týmu, zabijete ho a prostě... easy. Dobrý, jo. Tak ty vole nějakou plnohodnotnou hru dneska třeba. Tím jenom samý... intovačky. Samý intovačky skvělý. Já mám třeba 2.7 na PBE. Jako winrate. To je insane.